Veškerou zdrcím LR se vrátili ke 120 S-ku a vyjedním auto bude dále svojí celou technologickou zatěž. Co tratě tady na Kosovské rally? Tak jsem tady po čtvrtý nebo po pátý, takže klasika, krásný. Fajn, máte strach z počasí zítra? No tak, to všichni teplo bude, snad to nevážíme, jdeme chladit i s očima, i všim možným. I na tohle už víte, že se můžete těšit a že stojí za to vydržet až do konce. Nám to je vždycky krásné a Pavel Bezer s tím bude krásně jezdit. Thank you.